Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry manažera za Wolverhampton Wanderers v EAFC 24. No a vítá vás tradičně také tady osazenstvo mé vlčí kanceláře Lucka a Korina, která se tady někde potuluje. Všechny vás vítám, zdravím, díky všem předem za pozornost. Moc a moc si vážím vaší podpory a uvidíme, co nás dnes čeká. Vstoupili jsme docela úspěšně do té sezóny, by se dalo říct, i přes nějaké neúplně ideální výkony, ale výsledky začínáme nabírat, i ty výkony už jdou trošku nahoru. Pozitivně jsme vkročili také do Evropské ligy, do základní skupiny a brzy nás čeká také střetnutí s Viktorkou Plzeň, ale nepředbíhejme. Nejprve nás čeká, myslím, zápas proti jednomu z nejhorších týmů zatím v lize a víte, jak tohle většinou dopadá, ať už v mém let's play nebo v realitě, takže mám z toho obavy, čeká nás zápas Burnley, čeká nás také Carabao Cup, čeká nás další zápas Evropské ligy, tak bojujeme a makáme dále. Ještě jednou tady díky všem, hoďte like, pokud se vám video bude líbit, díky také za jakékoliv komentáře, pište dotazy, pište tipy na hráče do komentů, díky moc vám všem a vrhneme se na to, pojďme do akce. Nejprve nesmí chybět pohled na tabulku, kde po 5 zápasech zatím bez prohry, 3 výhry, ale také 2 remízy a stačí to na 4. místo o bodík za vedoucím West Hamem, který už také tratil nějaké ty bodíky. No a nás čeká úplně poslední Burnley, kteří zatím nevyhráli ani zápas, a s pouhými 2 body ze 2 remíz jsou na poslední pozici. Takže, ale jako Brentford, Sheffield mají aspoň výhru, Burnley aspoň 2 remízy. Jako je to takové dost vyrovnané zatím, když máme za sebou prvních pár zápasů, tak jak týmy ze špice už ztratili body, naopak i ty týmy, co jsou úplně na spodku, tam není nikdo, kdo by úplně nějak byl vyloženě na odpis zatím. Tak uvidíme. 6 gólů nastřílel Diaz z Liverpoolu za prvních 5 zápasů a Bowen už tady předstižen a Almiron 3, Goretzka a náš Jota drží 6. místo, ale je to tady mega vyrovnané a uvidíme, kdo se vyprofiluje postupně během té sezóny v konzistentního střelce a kdo pouze zazářil v úvodu, vyšlo mu nějaký ten zápas. Co se asistencí týče, a tam je na tom nejlépe Keane, Bergwijn a Mount se 3 asistencemi a potom miliony hráčů na 2 asistencích. A 3 čistá konta Areoli, to je pěkné, vezmeme dobrá obrana zatím v úvodu sezóny. No a co nějací ti zlobivci? Pár hráčů dostalo 2 žluté karty už. A už tu máme i první červené karty, Choudhury a Garcia. No a máme tu ze startu nějaké doskautované hráče, tak se na to vrhneme. Začínáme německým Kevinem Schadem, pravé křídlo, levé křídlo nebo hrotový útočník, 23 let. Působí tedy v Brentfordu a tady vidíte, že je velice rychlý, mrštný, solidní dribbling, také i přihrávky nebo kontrola míče. Má i pár těch herních stylů a 12 až 15 milionů jeho hodnota. Dále Brazilec Lazaro, 23 let, UD Almeria, také kraje a nebo hrot, ten je trošičku pomalejší, přesto ale rychlý hráč, dobrý výskok také, ale zároveň slušné zakončování, dribbling, střelba z dálky mu také není cizí a techničnost jeho herní styl, cena ale mnohem vyšší, 29 až 37 milionů. No a potom velký portugalský talent Antonio Silva, který přestoupil do Newcastle, do Premier League. To je stoper, 82 overall, 21 let teprve, slušná rychlost, skvělý výskok, vytrvalost síla, velice dobré ty defenzivní atributy už takhle nízkém věku, slušné hlavičkování a i několik herních stylů a teď po přestupu 50 až 65 milionů přibližně. A u Portugalců zůstáváme, tohle už je zkušenější 28-letý záložník Guga Rodriguez, kterého tady máme, 76 overall. Velice dobrá stabilita, slušná mršnost i reakce, dobrá práce s míčem, střely z dálky i obranné zákroky, relativně všestranný borec a hromadu herních stylů má, odolnost vůči pressingu, první dotyk a celá řada dalších a levný, cenově dostupný, 7 až 9 milionů. A pozor, pozor, tady se stává našeho soupeře a v základu bude Boubacar Traore, který působil u nás a pár solidních hráčů, ale nevypadá to úplně
na super kvalitní manšaft, takže mě rozstřílejí, protože jsem to zakřikl. A tady vidíte i jejich formu, a nějaké ty remízy, výhra, pár proher. A uvidíme, co předvedou. 4-2-3-1 široká. A my na ně vletíme v tomto složení. Silva, Fernandez na hrotu, Lemina, Kandl, Lobotka, Kone, Neto, Jallo, Bueno, Mavropanos, Costa. A jedeme na Turf Moor. Tady už Boubacar Traoré, kterého jsem zmiňoval před chvílí, bude v základní sestavě. Připravený nám dělat problémy a utkání může začít. Burnley vykopává a tady už Buba na Horváta a Lobotka dobře zabojoval, vybojoval a kluci vzadu si s tím poradili. A pojďme raději v klidu udržet ten balón. Neťák se dostává k balónu a zkusí zakončit, má tam teďka Tak umíš lépe, Pedro, tady to uvidíme bohužel z nepříjemného úhlu, kde půjde vidět, jak moc mimo to letělo, a myslím, že to trefilo fotografa, ne, k němu to nedoletělo, takže žádné poškození jeho náčiní fotografického. A tady Santi Bueno vyhrává hlavičku a předává Kandlovi, ten vybízí Leminu také, aby se zapojil, a tady míč do šestnáctky, Fabio Silva tam ještě zkusí najít Manu Koneho, který pálí a Vigoru předvádí první zákrok. Zatím to není vůbec špatný start v našem podání. Teď tady ještě pressing, ale neúspěšný. Horvat může vyrazit kupředu a Boubacar opět obrán o míč, zatím dobrá práce, Bubo. Neto, Kone, ještě Fernandez předává tam Kundlovi z druhé vlny, ten napálí do obrany a Fabio Silva posílá míč nahoru, ale tam se pískal asi offside potom odrazu. Tam byl chloupek Fabiova kolena v offsideu. Bohužel, ale stejně by z toho nic nebylo, takže nás to nemusí příliš mrzet, ale opět se dostáváme k míči. Zatím dobrý úvod. Máme ten zápas pod kontrolou a tady tenhle míč byl mizerný od mladšího z brachu Leminu. Lobotka posílá na křídlo. Pedro se tam zkusí protáhnout a druhá jeho střelecká příležitost, tentokrát už našla bránu, našla cíl, ale za golmanova záda se nedostala, tak se mě to postupně zastřeluje a pošle nám tam tento míč do 16. A to je Mavropanos, který střílí gol. A to je, nepletuli se snad, možná jeho první gol za Vlky. A i kdyby ne, tak gratulace a parádní gol hlavou. Nedáváme příliš často góly ze standardek. A tady si Mavropanos udělal místečko. Dobře si naskočil, dokázal míč dostatečně prudce nasměřovat na bránu. A dostáváme se do vedení. Já to nechci zakřiknout, ale čekal jsem od Burnley trošičku více. Zatím je to takové nemastné, neslané od nich. V podstatě se k ničemu nedostali. Ale jenom ať to nezakřiknu. Většinou ty týmy ze spodku tabulky prostě na nás úplně vletí a brutálně kličkujou a úplně nás rozsekávají. Zatím Burnley nic moc. Masengo vyráží kupředu, potřebuji se tam vrátit trošku i se zálohou, teď se tam ale naskytne příležitost pro přihrávku, Mavropanos ještě pošle golmanovi a ten má čas a prostor se s tím vypořádat. Lemina na Koného, na křídle volný, opět Neťák, ten zkusí prudkým pasem dopředu vyslat Fernandeše, ten tam má skulinku, ale bohužel ztrácíme balón a šance na protiútok teďka, naštěstí tam nepřišla přihrávka. Kostol se ale stále pokračuje dále, vyhýbá se všemu. Nedokážu ho teď odstavit od balónu, ale naštěstí tahle obrovská šance nekončí gólem. Tak tady to měl na kopačce borec Burnley. Pálil to z voleje a nesedlo mu to ideálně, ale Costa by to nestihl, kdyby to trefil jenom o kus lépe. Shit, tak to byla mizerie od... No, já jsem to věděl, že to zakřiknu. A jakmile jim dáte čuchnout... Ty vole! Tak už hrajou úplně brutálně.
Tak to byla teďka série pořádných průserů a to je offside! Tohle je 100% offside, to si děláte prdel, že to není offside. Jo, přivolal jsem si to na sebe, byl jsem až zaskočený tím, jak dobře se nám hrálo v úvodu a Burnley mě trestá. Asi to skutečně offside nebyl, když mi to takhle jakoby živě připadalo, že byl, ale bohužel nebyl. 1-1. Přesto stále v pohodě pokračujeme, bojujeme, máme na to. Pedro se tam dostal, pronikl, ale ten center už neměl dostatečné kvality. A teď pozor na protiútok, na křídle volný hráč, dostane tam balon. Je to Koleošo. A stihne ten míč znovu vybojovat. Teď se tam otevře prostor a Lobotka tam v pravý čas dal nohu. Můžeme rozjet protiútok, Kandl musí rychle, Fernandes tam je teďka obklíčený. Dobře si s tím poradil. Ještě Fabio to tam přenese. Teďka by měl pokračovat v tom naběhu, Neťák dostává tam ten míč a Vigoru, skvělý zákrok. No, tak tohle bude ještě drsné. Lobotka jde pro míč a bude hledat Mavropanose. Bude to ale na Fabiana, blížší tyči. Ještě za 16. připravený Bueno, musí dát ale pozor, aby nestratil balon. A Kandl zkusí technickou přízemní střelu, Vigoru předvádí perfektní výkon. A zatím drží svůj tým. A tady nějaká diskuze s Yang Junem. OK. OK. Něco si tam vysvětlovali. Tentokrát jde míč hlouběji do 16. Je tam znovu Fabio, ale Vigoru opět 100%. A tohle je konec prvního poločasu, no. Začalo to dobře. Ale potom se to trošičku zvrtlo, takže je třeba vylepšit svůj výkon, vylepšit koncovku hlavně. Ale pokračujeme, jak jsme hráli. Budeme navíc i začínat ten druhý poločas s míčem na kopačkách, takže výborně. Thiago Janlo. Tady už Santi Bueno volný. Lemina na křídle, projde to k němu. Lemina to zkusí na Fabia, ten to pochopil. Teď si tam zabíhá Fernandes, bude tam na blížší tyči ještě. Kone a umístil míč do brány. Tak to neprošlo na Fernandeše, tuším. Tam byl dobře pokrytý a nestihl se tam dostat. Ale Manu Kone velice rychle po startu druhého poločasu nás posílá znovu do vedení. A to jsme potřebovali. Jako sůl začít pozitivně. Výborně ten obránce. Ale tady už potom ten odražený balon na Manu Koneho, který ho jenom tak zametl do brány, tam s tím golman nemohl nic moc udělat. A tady živoucí legenda, lodivo Burnley, Boubacar Traoré, Horvát napadá, teďka využijeme toho, že jsme střelili gol, soupeř by mohl být rozhozený, anebo taky ne. Pozor zpátky, oba Femi. Patička dozadu, dovolil si parádičku, teď tam zabíhají v několika hráčích, sklouzne vyšel, úplně volný Koleošo tuším a je srovnáno, tak tohle bylo jako nůž maslem, nešlo to ve stoje, sklouzem, jakkoliv se k míči dostat. Perfektní individuální akce na závěry od Koleoša, ten si tam prošel všemi a zakončil okamžité srovnání, takže blesku rychlá reakce Burnley a máme tady další přestřelku. Manu Kone na křídle hledá Neta, ten se zkusí prosadit, ale je výrazně pokrytý, poradil si ale velice dobře. Tam budeme mít opět několik hráčů a Fernandešovi byla zblokována ta přihrávka, tam už by byl Fabio tuším sám před golmanem. Ou, ty vole. Tady výborná spolupráce, teď tam Mavropanos chybí a Costa musí na dvakrát lapit míč do svých rukou. Pod sebe Lobotka do běhu a Fernandes si tam bude zabíhat do té skulinky. Výborně Fabio, Fernandes se tam teďka osamostatnil. Obrovská příležitost a Vigoru chytá a tohle si pokryje. I když ten míč nestihl chytnout, pouze ho vyrazil. Koleošo zastaven Lobotkou a
tam to zavánělo faulem, ale asi tam nebyl dotek míče. Manu Kone je tam lépe připravený, Kandla Vigoru znovu. Výborný zákrok, no. Christopher Horvat končí a Mduny ho nahrazuje. No a my budeme také střídat Noa Lemina a Fernandes končí. Do akce vletí Chani a Chaplin. Chani a Chaplin. Tak uvidíme, jestli to trošku rozvíří. Zatím Burnley stále blízko dalším bodům. Mají už několik remis. I když jsou poslední, tak výkonově myslím, že to na to poslední místo není. A nebylo asi ani v těch předchozích zápasech a tady už to bylo s faulem. Výhoda pro soupeře a okamžité další střídání. Castello končí. Sander Berch jde do akce. A uvidíme, co tenhle míč do šestnáctky. Tam bude náš hráč. Chaplin sklepává, stukává na Kandla, ale nikdo se tam teďka nezapojil. Absolutně teďka to vypustili naši hráči, ten případný protiútok. Manu Kone to tady zachraňuje, ale bude z toho průser, tam je úplně volný hráč. Dobrá teč. Mavropano se tuším, ne to tam vybízí Chaplina, ale to asi nestihne. Stihne to, kaby tam Fabio měl být. Stále Fabio, asi to bude muset vzít na sebe. Ale Vigoru je neprůstřelný, když pustil dva góly, tak dalších 15 gólovek nám vychytal. Což je šílené. A co uděláme s touto situací? Kandl, Neto, Silva, Bueno. Zkusil tam spoza obránce vystřelit, letělo to k rohovému praporku, takže ještě, že to tam někdo stečnul. No a blížíme se ke konci utkání tady. To už nevypadá moc nadějně. A tohle je navíc famózní míč za obranu. Tam se dole zapomenul z některých hráčů a tím pádem se tam uvolnil prostor. A je to třetí gól Burnley. Po zásluze jdou do vedení. Oba Femi. Využívá dalšího protiútoku, nejprve to tam Costa ještě dokázal vyškrábnout. Ale na tu dorážku už byl krátký. No. Já jsem to věděl, že to zakřiknu. Tušil jsem to a je to tady. No. Pojďme zkusit alespoň srovnat. Pojďme se všemi do útoku. Ale tady nepříjemná teč. Chani se vyhl tomu skluzu ještě. Pojďte se tam zabíhat někdo. Vyrážíme kupředu Manu Kone. Zkusí to tam navést do 16 a počkat na více svých spoluhráčů. Tam je teďka Neto. Tam bude volnější Chaplin, který to... Ty vole, na brankové čáře to obránce vyslal pryč. Tak jsme mohli srovnat, to tady vidíte. Pochvaly od spoluhráčů. Robertsovi. Si poslední šance utkání, tam je znovu Mavropano, styčka! Obrovský závar před Manu, tak jako to je ale také neskutečná smůla v tomto zápase, protože tolik golovek a situací, které jsme měli. Bohužel, tak tady skvěle vyhraný hlavičkový souboj a místo našeho protiútoku je z toho ještě možná definitivní tečka za zápasem. Už se nastavuje a oba Femi to uzavře čtvrtým gólem do naší sítě. A přesně jak jsem čekal, nás poslední tým vyfláká. I když to tak v úvodních minutách nevypadalo, dostali se potom do hry, dostali se na koně a rozsekali nás na padrť. Bohužel. To je prostě naprostá klasika. Pokud bychom nehráli v každé sezóně s týmy, já nevím, z poslední třetiny tabulky, tak jsme asi v každé sezóně mistři, protože to jsou týmy, kde ztratíme po každé body. A to byl poslední Fabiův pokus, který už by samozřejmě s výsledkem nic neudělal. Odcházíme s prázdnou. A první výhra pro Burnley v sezóně. Kdo zná vlky, tak tohle musel prostě očekávat. K tomu nemám co dodat. Co říkáte na vaši dnešní porážku? No. Budeme
se snažit z toho poučit. Ale moc tomu nevěřím. Co stálo za tímhle špatným výsledkem? Burnley byli prostě lepší než my, když samozřejmě měli jsme lepší držení míče, měli jsme 16 střel, ale to zápasy nevyhrává. No ale přesto, držíme páté místo, Newcastle se prodral do čela po 6 zápasech, Liverpool stejný počet bodů, druhé místo, no a ta výhra pro Burnley znamená výrazné poskočení kupředu, jsou 16. No a Brentford se propadl na poslední pozici, náš další soupeř bude, nerozvíme se, bude Liverpool, no to bude hnedka o poznání, lepší soupeř, ti jsou druzí, tam si věřím více. Ale ještě předtím nás čeká třetí kolo Carabao Cupu, kde se střetneme s Rotherhamem United. Coventry bylo vyřazeno Fulhamem a ostatní zápasy se budou teprve hrát. OK Santi, to není vůbec žádný problém. A stejně jsem to potřeboval prorotovat, je tu pohár vložený, takže v klidu si odpočiň, ať si připravený na další mistrák, nahradí tě někdo. No a tady už sestava, která před našimi fanoušky na Molino Stadium vletne do toho poháru. Chani Silva Jota, nechceme to podcenit, nahodíme tam silný manšaft, ale zároveň taky manšaft, který je fyzicky fit, připraven, protože teďka těch zápasů je hodně, hodně moc a je tam dost unavených hráčů, takže tito borci vletí na Rotherham. A dopadlo to dobře, kluci se s tím poradili po gólech Chaniho a Fabia Silvy. Postupujeme do další fáze Carabao Cupu, 2-0 čisté konto, splnili jsme roli favorita a porazili tým z nižší ligy. No a je to tady, čeká nás Liverpool. 4 výhry z posledních 5 zápasů, Diaz, Gakpo, Salah, Parejo, Endo, Morten, Montoya, De Ligt, Orban, Mazraoui a Becker. V bráně dost zdá se mladíků, taky na střídačce, tak uvidíme, co nám Liverpool předvede na Molinu. A tady už naše formace, Branko, Silva, Neto, Lobotka, Kone, Junior, Giallo, Krejčí, Mavropanos, Ribeiro a Costa v bráně, 5 vzadu, pojďme na to. Potřebujeme zabrat, zapomenout na prohru z Burnley. Luis Díaz stále zatím drží toho nejlepšího střelce z 6 góly. Tak uvidíme, jestli si připíše něco dalšího do sbírky. Jürgen Klopp, který se bude loučit, alespoň prozatím s fotbalem. Po sezóně, v realitě, končí u Liverpoolu a končí celkově. Uvidíme, jak dlouho mu to vydrží, bez fotbalu vydržet. Jdeme na to, dámy a pánové. Fabio Silva započne toto utkání. A doufejme, že potěšíme fanoušky. Thiago Giallo přes Krejčího a tady už Mavropanos, který vstřelil branku proti Burnley. Krejčí posouvá míčku předu. Zkusí najít branka, ten hlavičkou hledá Lobotku, ještě tam byl souboj, skoro tam už byl Fabio volný, kdyby vyšel ještě ten jeden souboj. Mohlo to být dobrý, Mazraoui na Ellisona dozadu a ten středem to tam dobře rozčísl. Parejo a Luis Díaz, na kterého musíme dávat obrovský pozor, už se řítí kupředu. Montoya výborně předává zpět na střed, tam má Mortna a teď budeme odolávat tlaku, ale chybička, Ribeiro si vymotal toho soupeře a Neto tam má teďka spoustu času. Fabio si tam zabíhá, je tam nekrytý zatím, ještě dostane tam tím pádem balon, ale bohužel ten center nesedl ideálně a šlo to moc vysoko. Fabio musel hlavičkovat a tam, on to na čáře stopl, přeskočil našeho borce, teď se nemůžu přepnout vůbec. Teď už se tam nedostanu a musím pokrýt ty jeho spoluhráče hlavně a to se povedlo. Nabil si tam hubu potom ještě, ale bylo to čisté. Manu Kone natěsno na Mavropanose, ten musí diagonálně na bránka, ten to tam skvěle podržel, Fabio okamžitě zapojuje do hry také Maura Juniora. A to je dobrý průnik a De Ligt výborně čistí tenhle balon do 16. Tohle bude asi akční utkání Montoya. A tohle byla riskantní přihrávka středem a nevyplatila se Liverpoolu.
My si podržíme ten balón, Mavropanos okamžitě, ale pod tlakem musíme rychle ten míč rozehrávat a... Teď jsme to zazděli pořádně. Salah. Ten si s tím poradí. Endo výborně. Na Hakpa. Ten se stáhl. Táhá na sebe protihráče. Výborně tam našel Montoyu. Tam je Parejo, který pálí a tohle bude Costa, který tam padá k zemi. Zkusí tam rychle najít branka na kraji. A povedlo se mu to výborně. Ten si poradil, poslal soupeře na párek. Lobotka tam bude také zabíhat. Znovu tam je Fabio v naběhu. Lobotka... to už jsme prospali. Prováhali. Za 16 Kone. Tento tam zkusí. Ježišmarja. Hovno bývá, jak se říká. Nechceme vidět replay. To mířilo všude, jenom ne na bránu. Trošku mu to nesedlo, ale tady dobře, Láďa zabojoval. Branko tam zkusí hledat Fabia, ale zkušená obrana si s tímhle poradila. Zatím 0-0 a teď se tady řítí Dia se svými spoluhráči do přečíslení a tohle bude Costa, který nás drží zatím stále na stavu 0-0. Tohle bude rozehrávka na krátko, pokud nás nechtějí ošulit. A rozehráli na krátko. A teď nevím, jestli to byl branko nebo golman, který nakonec ten míč vyčistil. A Endo faulovan. Parejo, Gakpo, Mazraoui. Výborná klička! S Kluzem se mi nepovedlo stečovat tu střelu, ale Costa byl pozorný, pojďme to raději vyčistit a doufat, že tam vyhrajeme ten lavičkový souboj. Nevyhrajeme. Parejo, Gakpo, Mavropanos, Skosen. Tohle byl úplně zbytečný faul Gakpa na žlutou kartu po zásluze. Tady s tím Jürgen asi nebude úplně spokojený. Nesmyslný útočný faul, který nebyl potřeba v téhle situaci. Ale tím lépe pro nás. Máme míč. Soupeř má žlutou kartu. Ribeiro. Kone. Ukazuje si tam Neto. Dostane tam balón. Pedro Neto. Ježišmarja, ty vole, ta naše koncovka je bídná v téhle sezóně. Kolik šancí my promarníme v zápase. Už tam na něj dotíral ten obránce. Musel vystřelit rychle, ale... Nebyl tam čas na nějaké šaškování, ale přesto to mohlo být přesnější. Branko dobře napadá, ale nic z toho nebude. Přesala půjde míč dále, ale nepůjde. Ty vole! Tam zabíhal sám do 16 náš hráč, přesně tam se mu také přihrával přihrávkou do běhu. Ale někdo to tam bohužel skvěle tečnul a tady už byl Montoya za čarou. Jedna minutka se nastavuje. Pojďme to zkusit ještě. Ale bohužel, Montoya to dobře stačil. Píškej konec do prčic. On jim dá ještě šanci, nedá jim šanci. Máš štěstí, kámo. No. Tak jdeme do šaten. 0-0. Zatím bez gólu tedy. Kdo skoruje jako první? Jestli někdo skoruje. Mavropanos trošku zariskoval, ale dobře. Ribeiro. Dobře. Montoya ho musel zastavit pouze za cenu skluzu a autu. Neto pod sebe, Fabio tam má ještě spoluhráče. Ale Kone zkusí na křídlo, tam bude volný branko. Ty vole, podívejte se na tu hradbu těl liverpoolských, tam se nedá nikde prosadit. Ribeiro to ještě zkusí tam protáhnout. Fabio opět nemůže pálit, Lobotka se ale osamostatnila, to byla skvělá. Skvělá akce našeho týmu a hlavně skvělá trpělivost, protože tady jsme nepálili zbytečně do obsazených pozic, kde by to tam bylo zblokováno obranou. Pokusili jsme se podržet ten balon, přenést hru zleva doprava několikrát a najít vhodnější pozici. A Lobotič z bezprostřední blízkosti překonává Elisna a posílá nás do vedení. Výborně.
Někdy je potřeba prostě pálit z různých pozic a zkoušet to, ale někdy je potřeba zachovat chladnou hlavu a zkusit si najít lepší pozici a to nám teď vyšlo náramně. Tak pozor teď na reakci Liverpoolu. Luis Diaz zatím nenavýšil své konto na špici střelců Premier League v našem vzájemném zápase. Teď se tam ale skvěle prosazuje. A Kosta chytá endovou hlavičku. Má tam navíc volného bránka a výborně Mazraoui skvělým skluzem čistí tuhle situaci a je tu střídání. Chakpo nic moc nepředvedl, kromě té žluté karty. Ojhan Sunset a jde do akce. Pojďte tu někdo blíž. Tak. Ty vole, to bylo otřesné. A z toho by mohl být masivní průser. Naštěstí jsme to přežili. To si branko za rámeček nedá, ale teď to napravil skvělým zpracováním. Stále ještě drží ten balon, předává ho Lobotkovi. Kde jsou další spoluhráči? Fabio Silva. Zase to šlo na hlavu. Tyler Morton, my zatím ještě nestřídáme. Filip Kostič jde do akce. Půl hodinka hry do závěrečného hvizdu. Zatím držíme nadějný výsledek. Dobře Ribeiro. Dobře Lobotka, ale potřeboval ještě jeden rychlý krok a to se mu nepovedlo. Diaz tam proniká, museli jsme ho zastavit. Jednoznačně. A teď pojďme střídat. Silva Neto Branko Kone. Končí v dnešním utkání. Chaplin Yang Jun, druhý Silva. Tady ještě pozor na ten míč. Krejčí v pohodě. A Mario Lemina tam hledá Lobotku. Přihrával jsem, bohužel nestihl jsem, než mě skřípli liverpoolské kleště. Kostič. Sunset, výborně, teďka to byla neskutečná souhra. Endovo zakončení, ale stečováno na rohový kop nejspíš. Ježíš, co ten tady předvádí za tanečky? A nebylo to tečováno, tak asi byl tak šoku z té jeho střely nepřesné. A tady výborně Yang Jun na Leminu. Pojďme si to dát dozadu, protože tady teďka každá maličkost může rozhodovat. Mauro Junior. Lobotka. Okamžitě se vždycky na nás sletnou 3-4 hráči prostě. Nevím, jak to dělají. Neskutečné. Ousalach! Výborně přešel. A je to gól. Neskutečné, zbořil jsem ho tam a on úplně v pohodě si to udržel a pokračoval dále, jako by se nechumelilo. A pak už si nás tam tradičně vyšachovali. Tam už s tím těžko něco udělat. A výborně to poslal do brány. 1-1, je srovnáno. Liverpool teď bude na koni. Posledních pár minut utkání a bylo by fajn udržet remízu. Alespoň, ty vole, teďka nestíháme vůbec. Chaplin se tam prodere. Ještě bude pokračovat dále do 16. Má tam pod sebou hráče, to je znovu Lobotka. A který znovu z otočky střílí gol. Tak to je paráda. A Lobotkovo gólové gala představení. Na radosti na tribunách. Výborná práce Chaplina a nevím, kdo ještě tam byl zapojen do té akce a kombinace. Ale okamžitá reakce našeho týmu a Lobotka znovu překonává Elisna, který ho tam ještě sundal, ale myslím, že to Lobotkovi příliš nevadilo. Tak tady se ještě budou dít věci. 10 minut do konce. Sance zatím nepříjemný po té, co přišel na trávník. My se zatahujeme už více. A hlavně nechybovat. Chtělo by to ale... Oh, pozor, teď se tam otevřel prostor. Bacha na tyhle přihrávky! Výborně, Krejčí to musel risknout. Šel po balonu a také ho trefil úspěšně. Mauro Junior z Kosena bude se pískat. A je to žlutá karta pro Salaha.
A klidně tu diskutujme ještě 5 minut. Vůbec mi to nevadí. Rozhodčí ale diskuze žádné nechce vidět a tady vidíme, že... To byla jasná kosa za žlutou. A ještě jeden čerstvý hráč, který naskočí do akce. Orban. Kostič zraněn. Teď jsme tady hodně pod tlakem, pojďme to dát na golmana. Tam jsou úplně dva volní hráči na křídle, ale tohle bude... Uf. Chtěl jsem říct příliš prudké. Ribeiro na Leminu. Liverpool otevřel vrátka. A Conor Chaplin akrobaticky málem zakončil toto utkání, ale teď pojďme všichni zpátky. Ty vole, ne, ultraofenzivní, ne. Ty vole, to nejde přepnout. Všichni zpátky, všichni zpátky. Oh shit, Sunset znovu perfektně předává ten míč čerstvému Orbanovi. Ten je zbořen zatím. A píská se faul, nemohl jsem hrát míč. A tohle si Parejo nachystá. Ještě tam má Orbana. Ten tam dělá nějaké caviky a tohle byla dělovka jako z kanonu. Neskutečná bomba, těsně nad bránu. Posledních pár sekund tohoto utkání. Počkejme si, počkejme si a pryč s tím balonem. Je to tam, je to tam. Vítězíme. Typický Wolverhampton Wanderers. Robin Hood v akci. Bohatým bereme, chudým dáváme. Řeč je samozřejmě o bodech. Super utkání a tady hlavní hvězda. Dva góly, o oba se postaral Lobotič. Výborně, výborně. Lobotka za hrdinu, co na to říkáte? Co bych na to asi mohl říct? Výborný výkon od něj, nejenom samozřejmě ty dva góly, ale tradičně dobrý výkon celkově od něj, co podle vás rozhodlo. Pojďme se soustředit na další zápas. Tenhle už je za námi, nebudeme se v tom příliš vrtat. Podařilo se vám střelit vítězný gól, panovaly nějaké pochybnosti. Hráči do toho dávají všechno a proti silnějším týmům si vždycky věříme, že na ně máme. A povedlo se. Neskutečný výkon, chlape, neskutečný výkon. Tak to má vypadat, paráda. Sice víš, že góly nejsou to, co od tebe očekávám a co od tebe chci, ale perfektní výkon. A když tam tu a tam nějaký sypneš, tím lépe. Burcuj to tam v kabině, hecuj to tam. Výborná práce, jen tak dál. Čtvrté místo v tabulce po 7 zápasech. Začíná se nám to pomaličku trošku rozcházet. Už některé týmy tady mají jiný počet zápasů. Newcastle ale drží opět první místo. Tak skvělou sezonu měli minulou. A vypadá to, že skvěle pokračují i v té současné. City potom druhé, Liverpool už ztrácí. My jsme na 14 bodech jako náš soupeř z tohoto posledního utkání. A potom... Dole Everton, Sheffield a Brentford je na tom nejhůře, ale tam jsou pár bodové rozdíly. Náš další soupeř bude Tottenham a ti jsou na 5. pozici, zatím OK vstup do sezóny pro ně. No a v Carabao Cupu už máme soupeře pro 4. kolo a tím bude West Ham, takže žádný tým z nižší ligy. Tady už to bude pořádný boj, Swansea ještě pokračuje. A nějaké další překvapení, máme tu Colchester ještě, máme tu Preston North End třeba. Uvidíme, kdo přejde přes 4. kolo. A tady Evropská liga, kde máme za sebou pouze jedno utkání, ale blíží se velice rychle utkání druhé a budeme hrát proti Curychu. A potom to uzavřeme, to první rundu zápasu s zápasem s Viktorkou, která tady remizovala s Curychem, takže pro nás dobře, že se obrali ty kluby o body. A Brugy právě se střetnou s Plzní. Tak uvidíme, tam by to chtělo další remízu ideálně a my, kdybychom porazili Curych, tak máme skvěle nakročeno. No a dámy a pánové, to bude pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, hoďte tradiční like, pokud se vám video aspoň trošku líbilo. Budu se s vámi loučit i celá posádka Vlčího kanclu se loučí s vámi. Užijte si zbytek dne, lajkujte, pište komenty, odebírejte, klikněte třeba i na tlačítko připojit se, můžete se stát členem kanálu a získat pro sebe nějaké výhody. A projděte si klidně také popisek videa, tam najdete všelijaké různé informace, odkazy, slevový kód a tak dále. Teď už mlčím, mějte se, naviděnou, naslyšenou. Halo, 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 jste tam ještě? Já doufám, že ano. Díky moc a mrkněte i na má další videa, či na playlist série
No a odběr také ho najdete na obrazovce. Díky moc vám všem. Zase někdy. Čau, čau.